to hrabe, ne? Úplně nevím teda, jak se to staví. Úplně celý to máme obět. Já nevím, že jo. Asi jo, ne? Takhle. Ale to necháme. Jo, takhle. Jak můžeme vidět zastavili dvě klasické vozidla Venus. Jedno SDH-6, druhé zlatý Bodra. Členové velitelé zásahu, jeden, velitelé vozíce, velitelé dělá, začíná předběžné opatření, všechny možné. Tu dveře nejdou otevřít, jo? Jo? No. Až tam dozadu. Haló, pane, slyšíte mě? Hele, odepni mu pás pomalu. Kdy odepí nám? Jo. Chytni, odedám loketku. Ne to. Já odepnu. Pane, slyšíte mě? Halo? Ano. Teď vás opatrně jenom klebopřu o sedačku a nasadíme vám krční límec, ano? Ano. Tak pojď hrát. Hlavně hody dobře, jo? No. Nikam nespěchej, v klidu. Ale nějak to tam nemůžeš připnout, já to držím. Tak ale ale drž mu hlavu. jo, držím. Netlačí vás krční límec někde? Ne, Já se vás ještě takhle trošku naklodím na sebe. Ráďo, dej mu prosím tě do háje ten pás, Počkej. ať se vám pak neplete. Dobrý. Ten pás prosím tě pod rukou, nevím jak to tam má. Máte nějaké zranění ještě? Bolí vás něco? noha mě bolí. Podívej se, jestli ji nemá pod pedálem. Ale nohy jsou pod pedálama, jo, strčený. Jo, ale to pak vyndáme. Řekni to klukům. Pravá Bolí z toho? noha a ruka. Jo. Bolí Ale vás levá tam je noha a taky. pravá ruka? Ano. Pravá noha, levá ruka. Nebolí, Ano, jo. nebolí vás hlava? Není vám na zdraví? Patriku, bolí ho pravá noha, levá ruka a nohy má pod pedálama, jo? V pohodě. Je to všechno přichystaný. A pak ho vytáhneme. Jo. Pustíme ty ho, stabilizuju. Samozřejmě kdy vlastně Komunikuje s náma normálně, jenom že si stěžá to dělat. se ti dostali nezraněnému a bezpečně ho vlastně vytáhli z toho auta. A to táčí se domů, že si potom do prostoru. Ale já jdu proti. Děkuju. Trošku přeze mě jenom. Pohodě? Jo. Ať jdu pro vrhu. Všechno v pohodě? Jo. Nejdou otevřít od něj dveře. Jak to vypadá? U nás to je v pohodě všechno. Pána bolí pravá ruka, pravá noha. Furt neboj. Nohy má pod pedálama normálně, v obě. Teď je vidět, jak si jazdiči dělají prostor, dostali rozpíná tam třetí. Jo, mám tam člověka, stabilizuje polohu. Ale jak je vidět, policie Nejde, jo? Ono to nejde, kábel, aby to nejde. Jo, já tam jdu dovnitř. Ale Luky nekreská, tady mám desku, jo? Jo. Já vás budu krejt. To vypadá.
tam to zkuste, tam to půjde. Máme na okno, Jo? Na Luky nebacha, jo? Jo, já se kryju. Stane se zdravotníka, jaký je zdravotníka. Vypadá to, že nohu má pod pedálem, proto asi ta bolest. Zavři nástroj. To vypadá. U nás to je dobrý. Jo. Ale já ti dám přilbu takhle dozadu, jo? Jo. Dobrý u vás? Jo. Teda aspoň myslím, co? Pane? Rozevři, co to jde. Teď. No? Jo. Máš tam pás? Ne. Stříháš do pásu. Ne. Vedle. A tam je vevnitř potom pás. Podívat na ten pás. Ale pás se když tak potom vevnitř. Paťas. Vedle. Pás se šíří. Dobrý, stříhej. Pomalu, jo? Jo. Jo. Ale to jako vnímáte? Můžu? Jo, pojď. Vzpomínáte si už na něco? Vůbec? Dveře! Držím, neboj. Stříhej, držej. Stříhej to. Ale ještě pás. Ještě pás. Máš čím? Tam vedince za váma. Máš na dveře, jo? Dobrý? Sedačku, Míšo, sedačku s tím. Že ta sedačka No. tadyhle se nedostane. Tadyhle to. Okay. Jo, kluci, takže to ne. Pan má pod pedálama nohy, jo? Takže potřeboval bych ho, to není dopad pod to. Ale krytí jde, kudy. Do dostatečné vzdáleností. Mám to ukází autem, který měl, kde se děje a jako se to zásah. Tak. Dobrý. Jo, ty ho normálně. Můžeme, chytne ho za to, za ramena. Počkej. Malu. Dobrý. Počkej. Já se podívám na nohy, jo? Nohy, jo? Odebrat. Dobrý. Sobě nohy. Nohy jsou volný, můžeme. Táhnem, jo? Tahej to. Tam drž. Tady může být hlavu.
Ještě dopředu? Ještě trošku? Drž hlavu, jo? Hlava se nesmí pustit kluci, jo? Dobrý. Dobrý? Tak, výfuk drž. Si ho přebereme. Pojď sem úplně. Jeden u hlavy. Radek je u hlavy. Dobrý. Můžem. Můžem? Na 3. Tak. 1, 2, 3. Kam si? Jeden tamhle. Já nevidím podněhy, takže Tak pomalu pokládat. Na 3. 1, 2, 3. Jo, buď tady u něj, jo? Pane, slyšíte mě? bolí vás něco nové? To jste neříkal. Nebolí vás hlava? Dobrý? Hlavu, aby nedošlo k poškození páteře. A také je tam taky provádí. Budeš u něj? Jo. Teď tam k ním. Výmone interview se zraněným. Jste si vědom, že jste viníkem dopravní nehody? Jak jste napodnil tady toho prý náhoda, malí řidiči, nezodpovědný, prostě alkohol, nějaký drogy, to vidím na těch zvodničkách, Chce se vám spát nějaké, ztrácíte vědomí. že jsou oba chránění vědomí, že vlastně se chránili život, tak že poděkujou. A jak vidíte, zraněným osobám je potřeba teplný komfort pomocí hodí. Všechno v pohodě.